Tak pro začátek si dáme lehký zahřátí, to znamená skáčeme na místě, můžeš začít. Tak jako na zápase, tak. Tak teďka panáka do strany. Dopředu, dozadu. Dobrý. Skáčeme. Pětkrát kolena k hrudníku. Tak, až řeknu teď, tak uděláme sprint na místě, jo? Tak, teď. Dobrý, skáčeme. Teď. Dobrý. Tak, zakopáváme. A střídavě zvedáme kolena v hrudníku. Tak, dobrý. Zastavíme. Teďka uděláme půl kruhy hlavou. Takhle. Tak, jenom vepředu, do krajních poloh. Dobrý, a teďka to samý do zádu. Tak. Dobrý. Teďka zakroužíme zápěstím, ruce do uvažení. Vejš. Tak, správně. Předloktí kroužíme celý. Teď celá ruce. Tak, dobrý, kroužíme celým trupem na jednu stranu. Tak. A na druhou stranu, jo? Dobrý. Teďka kroužíme kotníky, jedna noha. Druhá noha. Teďka kolenama kroužíme oběma, že chodíme do dřepu, ruce na kolena, tak. Dobrý. A teďka celý nohy kruhy. Jedna. A teď druhá noha. Tak, dobrý. Tak, teďka jdeme dopředu a zvedáme vždycky co krok to oběma rukama si chytneme tu nohu a protáhneme ji až směrem k hrudníku, to koleno. Jdeme až do výponu na špičku. Tak. Tak, dobrý. Otočíme na druhou stranu. Teďka jdeme. Tak, teďka vždycky jdeme do výponu, dopředu, výpadu, ruka k jedné noze a trupem se vytočíme za rukou až nahoru do druhé strany. Tak podíváme se hlavou za tou rukou. Jo, chvilku tam vydržíme, podívej se. Tak, dobrý, druhá noha. Tak, dobrý. Tak, jdeme do vzporu klečmo a umnožujeme vždycky jednou nohou do strany, koleno pokrčené v pravém úhlu a poté dáme do propnutí nohy. Tak, druhá noha. Chvilku si tam jdeš tak vydržet, jo? Chvíli v té pozici. Nemusíš to zvedat tolik vysoko, nevytáčíme tolik ten zadek. Rovně záda, hlava v prodloužení trupu. Tak, dobrý. Dalším cvikem je, zase začínáme ve sporu klečmo, hlava v prodloužení páteře, rovně brada nahoru, koukám se pod sebe, rovně záda a jenom jdeme nahoru a dolů. Tak pomalu, v klidu, chvilku si vydržet vždycky v té pozici. Nádech
a výdech. Tak, dobrý. Tak, prvním cvikem jsou kliky na bradlech s odporovou gumou. Začínáme ve výchozí pozici, v kliku, rovně záda, nesmí se nikde prohýbat ani hrbit, hlava opět prodloužení páteře, jdeme nahoru dolů, 8 opakování, pomalu, v klidu, tak. Zase nezapomenu správně dýchat. Tak, druhý cvik, opět v kliku. Akorát, že kolena máme pokrčená v pravém úhlu. Používáme k tomuto cviku jednoručky a zvedáme je směrem k hrudníku. Opět rovně záda, hlava v prodloužení páteře. Dýcháme nosem, vydechujeme pusou. Spevněný břicho, snažit se nikam nevytáčet. Se na každou ruku 8 opakování. Neprohýbat se v těch zádech, hezky rovně, zpevněnej. Mezi každým cvikem máme 60 vteřin pauzu. Dobře. Tak, druhým cvikem na nohy jsou dřepy. Držíme v každé ruce jednu ručku, nohy jsou na šíři ramen, hlava v prodloužení páteře, hezky rovná záda a můžeme začít zase 8 opakování. Můžeš pomalu, dolů, nahoru, koukám se stále před sebe, hezky rovná záda, kolena jdou od sebe. Zase nádech nosem, výdech pusou. Tak, ke čtvrtému cviku použijeme odporovou gumu. Dáme si ji takhle za krk, podepřeme si ji pod chodidly. Chodidla zase na šíři ramen, rovná záda a pomalu jdeme dopředu do předklonu, rovná záda a nahoru. Nahoru už výbušně, jo? Malu do předkolu a nahoru rychle, tak. Kolena jenom lehce se v nohou pokrčím, jinak je to zejména cvik na záda. Nechodí tolik do dřepu, jo? Spíš jenom pohyb v těch kyčlích dopředu. Tak. Zase 8 opakování. Pátým cvikem jsou žabáky. Výchozí pozice, nohy na šíři ramen. Jdeme pomalu do podřepu, ruce jdou za záda a odrážím se dopředu. 2, 3, 4, 5. A teď vydržím ve dřepu. Nohy do pravého úhle v kolenou, rovná záda. Brada do zádu, hlava rovně, koukám před sebe a jenom držím v pozici dřepu. Tak. A teďka pomalu zvedáme paty nahoru. Vždycky jedna noha, druhá noha. Tak, to je ono. Užiju si to v té pozici. Tak. Alespoň 20 vteřin ještě výdrž tady v této pozici. Tak. A ještě jeden výskok do žabáku. Hop, jedem. Tak, dobré. Tak, šestý cvik. Opět použijeme jednoručky. Nohy na šíři ramen. Jdeme do předklonu mírnýho. Tak, lehce pokrčený v kolenou. A zvedáme paže s jednoručkami směrem k trupu. Rovná záda, hlava v prodloužení páteře, dýcháme, opět 8 opakování.
cvik na záda, na lopatkový svaly. Dobré. Sedmý cvik, výchozí pozice v lehu na zádech, kolena pokrčená. Opět použijeme jednoručky, zvedneme pánev nahoru, jdeme do mostu. Hezky zpevněný celý trup těla, jednoručky držíme teďka v pravém úhlu v rukách a zvedáme je nahoru a dolů. Tak. Ne tolik před sebe, trošku ty ruce si dej nad sebe, nad prsa. Ještě blíž jakoby k hlavě. Nahoře, v té nahoře pozici. Tak. A dolů do pravého úhla. Ne dost, jo. Tak. Držíme pořád zpevněný střed těla, břicho. Dýcháme. Opět 8 opakování. Cvik na prsa. A střed těla. Poslední cvik, opět použijeme odporovou gumu, můžeme si ji zaháknout kdekoliv, třeba na věšák, na prádlo. Rovná záda, koukáme před sebe, ramena dolů, nemáme nikde u hlavy. A postoj mírně rozkročný a vytáčíme se trupem směrem do strany. Tak, trošku vejš ty ruce. Tak, a koukáme se tam za tou gumou současně, nekoukám se nejdřív hlavou, ale koukám se s tím tělem, tak, to je ono. Hezky zpevněný celý trup těla, břicho, rovná záda, tak, zase 8 opakování. Více tam vytočit, trošku výbušnějc do té strany. Tam výbušně, zpátky hezky pomalu. Tak, dobrý. Držíme furt tu gumu před sebou. Lehce jsme v podřepu. Tak, nohy od sebe. A pomalu jdeme do strany. Furt držíme tu gumu před sebou až do té pozice, dokávať to půjde. Tak, a teďka uděláme 5 opakování směrem k hrudníku. Tak, pořád zpevněný střed těla. Ramena tlačíme dolů. A teď zase zpátky. Tak, dobrý. To samé potom provést na druhou stranu. Jak už jsem říkal, mezi každým cvikem 60 vteřin pauza a 5 sérií dokola.